V minulém dílu jsem porovnával výsledky od společností jako je MyHeritage. Problém je v tom, že tyto stránky hodnotí vaše výsledky na základě většinových výsledků světových populací a jejich podobností s vámi. Takže pokud ta stránka zachytí něco, co je běžné pro Skoty, tak vám to napíše, že jste Irskot Velšan, i když to nemusí být vůbec pravda. V dnešním dílu se podíváme na stránku, která se přímo zaměřuje na porovnávání vás s výsledky starověkých národů. Indoevropští Skýtové, kteří mluvili indoevropským iránským jazykem. Ano, je mi to velice líto, ale píše se to tady. Paráda! Pojďte! Mezi mé starověké předky se tedy převážně počítají Skýtové a Sarmati. Což se mi opravdu líbí, ale znamená to, že jsem pouze stepní nájezdník? No, ne tak docela, protože když se podíváme na naleziště, podle kterých jsou tyto výsledky prezentovány, tak můžeme vidět, že mám skutečně velkou příbuznost s ukrajinskými Skýty, přibližně z roku 600 před Kristem, avšak úplně stejnou příbuznost mám také s lidmi z pozdní doby bronzové v Čechách, protože je tato stránka také vyhodnocuje jako Skýty. Těch 97% neznamená, že jsou moje výsledky stejné na 97% jako výsledky těchto osob z rané doby halštatské, ale to, že pouze 3% lidí mají ještě bližší výsledky než já. Což předpokládám, že by stejně byl někdo další z České republiky. Nejbližší výsledky na historickou osobu mám na uherského krále Ladislava I. a na skupinu lidí z východního Německa, datovanou do vrcholného středověku. Další dominantní skupinou, která je se mnou příbuzná, jsou Gótové. Povězme si tedy něco o tom, jak Gótové vznikly. Původem mají Gótové pocházet z jižního Švédska, přesněji z území Gotland, odkud migrovali z různých důvodů na jih, kde postupně vytvářeli svoje vlastní zmixované verze místních kultur. Jedna část Gótů domigruje až do jihozápadní Ukrajiny, z kterých se poté otrhla další skupina, která vyrazila na západ do Říma. Těm se říkalo Vizigóti, a ti, kteří zůstali na Ukrajině, se nazývali Ostrogóti, tedy východní Góti. Vizigóti si vytvořili vlastní království na území dnešní Francie a Španělska a Ostrogóti se také vydají na výpravu a pod vedením Teodorika si dobijí celé území Itálie. Ostrogotské království bylo jedno z nejtolerantnějších v historii. Menší zajímavostí je, že námětem pro postavu Theodéna z Pána prstenů byl Teodorik, král Ostrogótů. Moje výsledky spojené s tímto etnikem pocházejí z Maďarska z období stěhování národů. Dále tu mám napsané Slovany, ale spousta z těch vzorků mě nějak zvlášť nepřesvědčuje, protože se do nich počítají i vzorky z doby halštatské. Takže řekněme, že mám celkem pochyby. Další vzorky mám od Langobardů a znovu se jedná o dost rozlehlou skupinu, do které tu jsou připisovány vzorky od doby bronzové na území Německa, stejně jako z doby stěhování národů. Povězme si raději něco o vzniku Langobardů. Langobardi byli germánský kmen ze severního Německa, který se původně jmenoval Vinilí. Kmen Vinilů se dostal do konfliktu s kmenem Vandalů. Vinili žádali hlavního boha Ódina o vítězství proti početnějším Vandalům. Bohyně Freja řekla vinilským ženám, aby si svázali vlasy dopředu, tak aby vypadaly jako vousy. Když viděli Vandalové větší počet jejich nepřátel, tak se rozhodli raději ustoupit. A od té doby se Vinilové jmenovali Langobardi, což znamená dlouhovousatí. S jistotou můžeme říct jen to, že Langobardi byli poslední vládnoucí germánskou elitou na našem území před příchodem Slovanů. Langobardský název nese do dnešního dne region Lombardie v Itálii, kam se měla značná část Langobardů přestěhovat. A pak tu mám Maďary. Na to můžu říct jen jedno. A také tu mám ještě Franky a Galy.
Bohužel nevím, o jaké naleziště se jedná, protože jejich odkrytí vyžaduje vylepšení účtu. Ale můj odhad je ten, že tyto dvě skupiny jsou propojeny, neboť Frankové při svém rozmachu zabírali území Galů, ze kterých se později vyvinuli Francouzi. Také je zajímavé se zamyslet nad tím, kolik měl Sámo potomků a kolik mohli mít oni potomků. Pak je tu ještě ta možnost, že se jedná o Gali, kteří bojovali v Itálii, například Bojové. Na závěr bych řekl, že se mi tato stránka líbí, protože si svoje tvrzení umí obhájit na základě nalezišť, které jsou vám vypsány. Ale musím skritizovat to, že tu není žádná civilizace pro halštatskou kulturu, která by mi jinak celkem dominovala. Na druhou stranu je tu spousta dalších funkcí, například nalezení šlechtických rodů na základě vaší haploskupiny, kterou jsem tam zadal. Takové byly moje výsledky před zadáním a takové potom. Moji nejbližší příbuzní šlechtici po mužské linii sídlí ve Skotsku a jedná se o klan Grantů. Co je dost cool je, že Grantové bojovali po boku Williama Wallise ve válce za skotskou nezávislost. Takže celkově tuto stránku můžu doporučit.